přijímáte televizní signál bezplatně? Pak jste divákem pozemního televizního vysílání, které toto jako jediné umožňuje. A čekají vás změny. Jaké? Terestrické vysílání čeká přechod na nový vysílací standard DVB-T2, který je vynuceným krokem a reaguje na ztrátu frekvenčního pásma, dříve určeného pro televizní vysílání, nyní alokovaného pro rychlý mobilní internet. Současné vysílání neboli DVB-T se začne vypínat v listopadu 2019. Co dělat? Pořídit si set-top box nebo televizní přijímač, který umí přijmout nové vysílání. Seznam certifikovaných DVB-T2 přijímačů, které jsou plně kompatibilní s nastupujícím televizním standardem, najdete na dvbt2overeno.cz. Popis přijímače musí obsahovat název HEVC nebo H.265. To je označení kodeku nezbytného pro správný příjem vysílání. Jak televizi naladit? Stačí stisknout tlačítko automatického ladění. V případě příjmu přes společnou televizní anténu je potřeba prostřednictvím společenství vlastníků kontaktovat servisní společnost. Tento krok neodkládejte, abyste měli zaručeno, že váš dům bude přeladěn včas. Jaké programy v novém vysílání jsou? Všechny programy České televize v nejvyšší kvalitě a také programy všech ostatních komerčních stanic. Nové vysílání si už naladí 99,6% z vás. Co přechodem na nové vysílání získáte? Širokou nabídku nejsledovanějších televizních programů, a to bezplatně a na celém území Česka. A k tomu interaktivní služby a nový obsah prostřednictvím HBBTV, tedy propojení televize s internetem. Dobrý den, milí přátelé. Dnes vás vezmu na místa, na kterých se chystá to, co se během následujících měsíců dotkne většiny z nás. Na místa, na která se ale většina z nás nikdy nedostane. Pronikneme do neveřejných prostor jedné z nejvyšších staveb v České republice, do Žižkovské televizní věže. A prozradím vám, jak zařídit, abychom se i nadále mohli dívat na televizi. A především, abychom televizní programy mohli sledovat v daleko vyšší kvalitě než dosud. A hlavně zadarmo. Tak jdeme na to. Vítejte v televizním království. Tak teď stojím v centrálním mozku celého televizního vysílání v České republice. Sem se zbíhá signál z hlavních televizních stanic a potom je odsud rozesílán na všechny vysílače v celé naší zemi. Možná se ptáte, proč je tady takový hluk. Technologie tady jsou velmi výkonné, tedy se hodně zahřívají, tedy je potřeba je hodně chladit. A z vysílačů pak televizní signál takovými měděnými trubkami, mimochodem taky vám to tady tak trochu připomíná mini pivovar, putuje k nebi do antény tady na Žižkově do výšky 216 metrů a zní k nám do obýváku, kuchyní a pokojíčku. No a právě celý tento systém teď čeká revoluce. Přechod na daleko kvalitnější šíření signálu. O co jde? O takzvané DVB-T2, tedy digitální televizní vysílání nové generace. Přechod na něj se dotkne více než poloviny všech domácností v naší zemi, tedy těch, které přijímají televizní signál klasickou pokojovou nebo venkovní anténou, případně společnou televizní anténou. Jednoduše řečeno, těch diváků, kteří mají příjem televize zdarma, neplatí žádné poplatky poskytovateli placených televizních služeb, s výjimkou poplatku České televize, který je povinný pro všechny majitele televizních přijímačů bez ohledu na to, jak televizní signál přijímají. Nejde o žádný výmysl a rozmar, ale prostě o to, že technologie jdou raketově dopředu. Část televizních kmitočtů musí být nejen u nás, ale v celé Evropské unii uvolněna pro mobilní operátory a vysokorychlostní mobilní internet. A tak se musí přejít na kmitočtově efektivnější systém DVB-T2, který umožní zachovat rozsah a pokrytí televizním signálem na dnešní úrovni. Tedy, že se budeme moci dívat na televizi zadarmo i nadále. A nejen to. My se na ní budeme moci dívat zásadně lépe.
Jako mobily, které ještě relativně nedávno uměly jen telefonovat a psát SMSky, nahradili chytré telefony, které jsou vlastně takovým malým počítačem, tak stejně tak nám daleko více možností nabídne i televizní vysílání DVBT2. Pojďme si to vzít postupně. I nadále budeme moci sledovat více než 30 kanálů českých komerčních televizních stanic, jako jsou kanály skupin Nova, Prima nebo Barrandov a také všechny programy České televize. Některé v té nejvyšší HD kvalitě. Čeká nás lepší pokrytí televizním signálem, propojení televize s internetem a interaktivní služby, jako například přístup k již odvysílaným televizním programům, k filmotékám, k doplňkovým informacím a k online hrám. A to všechno zadarmo. Abychom toto vše mohli využívat a mohli se dál v klidu dívat na své oblíbené programy, potřebujeme televizi nebo set-top box, které umí přijmout vysílání ve standardu DVB-T2 s kodekem HEVC H.265. Uf, tak teď v lidské řeči. Přikoupit takový přístroj poznáme jednoduše. Podle této kulaté zlaté samolepky s logem DVB-T2 ověřeno, která signalizuje, že přístroj byl pro příjem nového standardu vysílání úspěšně otestován. No a vy se teď určitě ptáte, kdy to vše propukne právě u vás, kdy vás to čeká. Tak to vám povím příště. A nejen to, dozvíte se například, co dělat, pokud máte v domě společnou anténu. Tak se mějte a dívejte se. Zdravím vás, milí přátelé. Jsme společně s Miminy stále na jedné z nejvyšších staveb v České republice, na Žižkovské televizní věži, odkud je za hezkého počasí vidět velká část naší země. Pojďte se teď spolu s námi trochu pokochat. A až se dokocháme, řeknu vám další důležité informace o tom, co dělat, abychom se dál mohli zdarma dívat na televizi. A hlavně, kdy nás to všechno čeká. Jak už víte, pro příjem televizního vysílání nové generace DVB-T2 budeme potřebovat televizor s integrovaným tunerem DVB-T2 nebo set-top box DVB-T2, který připojíme ke své stávající televizi. Ceny set-top boxů začínají na 550 korunách. Nic dalšího už platit nemusíme. A navíc i tyto levné set-top boxy zvládnou přijímat televizní programy v HD kvalitě. U všech typů přijímačů DVB-T2 se ale ještě před jejich koupí ubezpečte, že splňují technické parametry potřebné pro příjem českých vysílacích sítí nové generace. To znamená DVB-T2 a kodek HEVC, nebo úspěšně prošly certifikací českých radiokomunikací. Tedy je na nich kulatá zlatá samolepka s logem DVB-T2 ověřeno. Pokud doma máte vlastní anténu, nemusíte obvykle nic dělat. V případě, že bydlíte ve velkém bytovém domě, například v paneláku nebo v ubytovně, bude potřeba při přechodu na nový typ televizního vysílání DVB-T2 upravit společné televizní antény. Jde o antény, které zajišťují rozvod televizního signálu do jednotlivých domácností. Pokud máte byt například ve společenství vlastníků jednotek, takzvaném SVJ, domluvte se a zavolejte servisní firmu, aby společnou anténu se řídila. Seznam proškolených firm najdete na dvbt2ověřeno.cz. Přechod na DVB-T2 vysílání není výmyslem těch, co televizní programy připravují, ani těch, co třeba odsud televizní signál šíří dál. Důvody jsme si říkali už v minulém videu. Každopádně si dejte pozor na kampaně některých společností, které šíří televizní signál jinak než přes anténu. Jedině pozemní televizní vysílání právě přes vysílače, jako je tento žižkovský, tedy vysílání přes anténu, je zcela zadarmo. Za ostatní, jako jsou ta kabelová nebo satelitní, budete muset měsíc co měsíc platit. Tato tabulka ukazuje, jak se v uplynulých letech zvyšoval například poplatek jedné ze společností šířící televizní programy přes satelit. To vám ale většinou nikdo, když vás bude lákat, neřekne. A teď to nejdůležitější. Kdy to propukne? Ostrý přechod na DVB-T2 začne v Praze a ve středních Čechách už 27. listopadu 2019, kdy budou vypnuty vysílače České televize na Žižkově a na Cukráku. Z obou těchto lokalit se však už dnes vysílá v DVB-T2, takže pokud už máte DVB-T2 přijímač, již dnes můžete sledovat vysílání České televize v HD kvalitě.
7. ledna 2020 bude následovat vysílač České televize ve středočeských Voticích a 8. ledna 2020 pak začnou být vypínány některé programy Novy, Primy a Barrandova, které vysílají ze Žižkova. Kdy přesně se přechod odehraje u vás, zjistíte opět na dvbt2ověřeno.cz. Na všech místech v zemi už probíhá přechodové vysílání DVBT2, tedy si už teď každý z nás může vyzkoušet, zda naše televize či set-top box umí DVBT2 přijímat. Přelaďování televizních přijímačů není nijak složité. Na televizoru nebo set-top boxu spustíme buď automatické vyhledávání sítí a do paměti přijímače se tak načtou veškeré sítě DVBT2, jejichž signál je v dané lokalitě dostupný. Nebo zvolíme manuální ladění, při kterém zadáváme přímo vysílací kanály. To samé nás čeká, až dojde k definitivnímu přepnutí na DVBT2. Odměnou pro nás bude řada televizních programů, vysílajících zdarma v HD kvalitě. No a my se uvidíme zase příště, kdy vám prozradím další důležité a zajímavé informace. Mějte se a dívejte se. Dobrý den, přátelé. Tak je to doslova za dveřmi. Přechod na televizní vysílání nové generace, takzvané DVBT2, odstartuje už ve středu 27. listopadu, kdy budou minutu před půlnocí vypnuty pro stávající DVBT vysílání vysílače České televize pro střední Čechy a Prahu, Cukrák a Žižkov, na kterém se právě nacházíme. A budou vysílat už jen v DVBT2. Právě teď vidíte mapu, kdy se to bude týkat zbytku země. Přechod nastane postupně po novém roce a dokončen by měl být 1. července 2020. Kdy přijdete na řadu právě vy, zjistíte přehledně na dvbt2ověřeno.cz. Už teď může naprostá většina z nás naladit televizní programy v nové DVBT2 síti. Jestli to naše televize umí, zjistíme velmi jednoduše. V menu televize si zobrazíme seznam televizních kanálů a pokud je za nimi napsáno T2, je to ta správná televize. Obvykle stará maximálně 3 roky. Pokud to neumí, bude potřeba ji dovybavit setoboxem, který stojí okolo 500. Případně koupit televizi novou, která má na sobě tuto zlatou samolepku DVBT2 ověřeno. Nezapomeňte, že se to týká každého televizoru, který vlastníte, například na chatě nebo na chalupě. Pokud máte vlastní anténu, nic řešit nemusíte. Je připravena. Pokud ale signál přijímáte v bytovém domě na společnou televizní anténu, domluvte se se správcem, aby objednal servisního technika. Raději co nejdříve. Těsně před přechodem budou mít všichni plno. V žádném případě není potřeba kupovat anténu novou. Tu starou technik pouze takzvaně vyvložkuje. Seznam certifikovaných techniků najdete opět na dvbt2ověřeno.cz. Určitě si dejte pozor na první pohled lákavé nabídky provozovatelů jiných typů vysílání, než je to pozemní. Jen tento příjem televizního signálu na anténu je zcela zadarmo, bez poplatků. Ostatní typy vysílání, kabelové a satelitní, jsou vždy placené. A to je pro dnešek vše. Příště vám povím něco o tom, co přechodem na DVBT2 získáme. Tak se mějte a dívejte se. Tak jsme tu zase a opět pro vás máme důležité informace ohledně přechodu na televizní vysílání nové generace, takzvané DVBT2. Tentokrát, co vše tím získáme? Především se zlepší pokrytí televizním signálem a všechny televizní stanice budou moci využít vyšší kvality obrazu. Například Česká televize už teď vysílá v nejkvalitnějším HD rozlišení, které si tak budeme moci vychutnat úplně všichni. Jmenuje se to HBBTV, tedy služba, která umožňuje propojení televize s internetem. Budeme se tak moci dostat do archivů televizních stanic, zjistit více o hvězdách a hrdinech, které sledujeme, pustit si různé bonusy, oblíbené pořady a videa, které běžné televize nevysílají a jsou právě jen na internetu. Prostě budeme moci televizi využívat tak, jak chceme my, a nejen tak, jak ji někdo naprogramoval. Jsme přece už v 21. století, ne? A rozhodovat se můžeme sami podle sebe. A tohle určitě potěší každého. Už nebudeme muset spěchat, abychom stihli svůj oblíbený pořad. Díky DVBT2 si ho budeme moci i v běžném pozemním vysílání, takzvaně na anténu, pustit zpětně. Po jeho odvysílání v reálném čase. Zcela zadarmo. Bez jakéhokoliv poplatku. Takže už žádný stres nebo rušení tréninku jógy kvůli seriálu.
Tak to jsou ty hlavní výhody, které na nás čekají. Tak nečekejme a nalaďme se na DVBT2. Mějte se a dívejte se.